Zdravíčko, vyjde zpátky na Let's Play na Half-Life Alyx. Takže v minulém díle jsme prohlézali nějaké podzemí, pozbírali všechno, co se dalo, narazili na nějaké tajemné kresby na zdech a létající kusy krabice a dostali jsme se až do úkrytu Vortigantů, nebo minimálně tady jedno Vortiganta, který má poruchu mozku nebo co. Což sám říkal, není jenom můj pocit. No, a teď je na čase pokračovat. Ještě jsme neprohledali, co tady má. No, to jsou velmi kvalitní jablka. Minimálně rok leželi na zemi. Jsou to vůbec jablka? Co to chce? No, je. Docela stabilní, protože jsou tak lesnivé. Zhnilé. To bylo, jako by měl mozek tam. Dej mi. Oh. Ham, strává se do patohu. Plňujeme na nic možná. Do patohu lze vložit pouze náboj a polymer hajzlu. Musíte tady držet zápisní synec. Tak nic, asi bude muset jít tam. No, ty si teda dáváš. Možná vaří pro celou vesnici. A tam nechci, jde tam ani na nic. No, co tam je? Dávám. No nic. No nevyšlo úplně. A? Tak to je zase z krabice. Oh. To jsou ty kombajenské. I would help. I really would, but the Alyx Vance is honestly very busy saving her dad. You will not save him. He is dead. Oh. What? So he will be. Singing? Is or will be. It is a matter of perspective. What would you make? Ah, that was the problem. Cannot prevent his fate. A můžeme trošku prodloužit život, ne? Thank you for everything, but that's... I really have to go. I'm sorry, but I really don't have time for riddles. No riddles. The Combine drilled here. I am severed from the Vortessence. I am alone in my head. Tvoj problém, ne můj. I'm sorry. Pojď se mnou, ne? Můžeš mě chránit. If I can, if I run across your friends, I will see what I can do. You have saved my kin. I haven't. Then you will. Not yet. Oh. Courage, Alyx Vance. Tak počkej, ukaž se. Jsi nějaký fakt omlácený. Jsi tam furt kouzlíš. A jo, se nemáme na výběr. Takže musíme zachránit jeho kámoše. A zase. My ještě nedělali jednu misi a už začíná nová. Tak jo, rychle, než to spadne zas. Už to drží docela dlouho, takže rychle. Co? Já bych to uložit asi. Musím možná uložit se. Aha, tak nic. Zase uloží sama, co? Co? Proč to někdo uloží? Chceš mě zničit? I will help the Alyx Vance. Jak? To the northern star. Why? For guidance. Okay, thanks. Are you done helping? I am not. Here. Sustenance. Oh, Vigornia. I'll eat it later. Thanks for the help. You will be welcome. Dík. Aspoň něco, no. Aspoň někdo se o mě stará. Náhodou. Udělal pro mě dost. Sice nevím. Tak jo. Máme jít na sever. Nebo co? Já nevím, jestli to bude vidět. Sever. Tak jo, když mi to teda dal. Tak se dívám někam úplně jinam, že jo.
Tak si to dáme. To je nějaký už trošku prošlej, ne? Ježišmarja. Tak jdem. Dáme si to na cest, po cestě. Dobrý, šestej, no ty hnus. Hom. Tak, vytek do batohu. A jdeme, tady už přežijem všechno. Jsi, no hezký špín. Hezká špína v kanále. Pěkný. Buď obdarovaná chutnou svačinkou. Potrava. Achievement. Uložíme. Tak jo. To bylo velmi chutná svačinka. Sakra, zadíval se špatně. A... Ukažte. Čekat. Snad dobrý. Nevím, proč to pořád jede. Možná si to muselo zahřát. Což nedává smysl. Možná... Oh! Ne, nemůžu. Byl můj pokus o skok. Sakra, co to by... Co to bylo? Načítání. Tak jo, jsme v kanále. Kanál města 17. Proč se díváme tam? Já zde vidím tu mapu, na které... Jo, podle té mapy jsme fakt v kanálech. Někde pod zemí. A nevidím ani tu železniční stanici, což je docela divný. A ne, a on byl už to načetlý, tak počkej. Sakra. Je nebo bude? Aha. No bude, pokud jste viděli... Alex, the signal's back. Can you hear me? Are you okay? Epizodu 2. I'm good. How's Dad? They've got him on the train. He's on the move. You gotta find Fairview Junction before they get there. I'm working on it. Tak jo. No, pokud jste viděli epizodu 2, tak víte, co se stane s Eliem. Tohle možná on. I když nevíme, co se stane, protože to je ještě v budoucnosti, že ano, nějakých těch pět let a dejme tomu 2 měsíce. Ne. Vlastně to, co dal Gordon, zabralo tak týden. Takže, ne, blbost. Oni by byli ještě ve stázi měsíc, nebo co? Ne, ve stázi. Když se teleportovali z Nova Prospektu. Alex a Gordon. Tak. To sakra. Tak byli pár týdnů uvěznění někde. Kdo ví kde? Co to má být? Takže dejme tomu 5 let a měsíc nebo 2. No. To je kombajnský ten technik. To si nemůžeme vzít asi. Schválně vezmi. Zvedneš to? Aspoň? Tyjo, Alex je docela drsná. Tohle by mělo vážit dobře 20 kg a nadrží jednou rukou. Drsný. Nebo já vlastně. Kdyby to nebyl já, tak to asi nezvedne. A upozornění, aha. Tak to jsou opravdu mimozemské znaky. To už nepomůže ani rozlišení textur. Infestation control. Varování. To možná se dá předložit. Ale já teda neumím kombajnsky, to už byste po mně chtěli opravdu hodně. Špína. Můžeš nám vlez víc? Já chci skočit. Pojď. Tohle si asi na hlavu nedáme, co? A nic. Padáme. No, tady je něco. To se možná bude hodit. Sakra. Ne. A tady je. Ono, já jsem si to fakt vzal. Cože? Já jsem si to vzal? Jak to? To nevím. A tady je něco. Pivo? Ne. Zápolky? Na co to je? A flaška. Plná. Určitě ne. Nepropadla. Tak jen. A rukavice si může vzít aj. Nebo spíš ne. Ale vypadá to, že to na to pusu jsem si vzal opravdu. Ten dýchací přístroj. No, tohle nevypadá úplně normálně. To jsou nějaké kaštany. Ohle, jírovec maďál. Takže mi ukazuje, kam má střílet? Ne. No mělo by. A to jsou jiní.
Jsou nějací zmutovaní, jo, skvělý, to jsem so chvíli chtěl. You're not gonna believe this, but I ran into a Vortigaunt. Vortigaunt? What was he doing down there? Hiding. He was taking combat. What did he say? You ever meet a Vortigaunt? He said crazy Vortigaunt. Sakra. Takže já na ně můžu střílet, aha, oni mají brnění, skvělý. Výborně, to jsem opravdu chtěl, tak pojď. Ale... No, mě utočí na sebe. No tak. Na tohle nemám čas. Tak nic, opět na nic. No tak, válej se znovu. No, tak. Ne. No, nějaký plamenomet radí. Asi ne, co? Sakra, já chci granáty. Chci jiný zbraně. Jakýkoliv zbraně, pojď. Skvělý. Takže tohle si můžu vzít. Au. Nemůžu. Divný. A takže tohle si určitě můžu vzít. Tohle si dáme do zápěstí. To je na nic. Ještě nějaký polymer by tady mohl být. Fakt si musím hrát tady s těma pozvorama. Nemůžu zpomalit čas. Tak jo, zase beru válec, tak počkej po to. Takhle. To nejde. Teď. To červený. Prdele. Co docela rozlobný. Hajzle. Tak pojď. Já ani nevím, jestli to má smysl. Teď. Jsi dál skvěl? Shit. A tohle jsem zapomněl. Tohle nevím. Tam něco, ne? Nic. Možná tam nemusí být. Tohle bylo hazardous waste. A je tam musím. Skvělý. Se budu muset vybrat nějakou tu... Já bych tomu vlastně mohl projít zdí. Protože můžu chodit. Jakože ve vlastním světě ono se to převeze a jde tohle, ale... Radí ne. No to vlastně jako jde. Ale nefunguje to takhle. Tam se zase dívám. Dobrý. No tohle? To vypadá jako nějaká výbušnina. No nevím. Tak jo. Možná... A tak tady asi budu narychlo asi je zabíjet. Řekni, kde ti muži jsou. Co se s nima mohlo stát? Ale dobrý. Skoro. Pojď. Jdeme na to. Řekni, kde ti muži jsou. Kde mohou být? Muži v plné polí jdou. Války je zase zvou. Kdo to kdy pochopí? Hajzle. Sakra, Alex, mír. Trochu vlí. No nic. Tak co? Jednou bych tam možná mohl nechat. Pojď. Ježišmarja. Dělej. Se ani nesnažíš. Že ne? To není možné ani. Ty vole. Nic. To je šílený. Já potřebuji vlastně ještě náboje do tohle. Tak jo. Jdi do háje. Ale uložíme.
Jednou tam necháme. Bitch. Skvělý. Three more. Vole. Ty to se. Au. To by se hodilo dát sem, že? Dnes takhle. No tak. Oh. Ano? Pohodlo to? Pohodlo? Nepohodl. Tak pojď. Aj, shit. Tak co, je tady něco? Už to spadlo, takže to začne být v háji, tak už to budu muset možná dostat. Dáme náboj? Jo, to uložit, teď. Než to spadne, dobrý. Je tady něco? Kromě toho, co potřebujeme. Asi ne. Tak pojď. Ještě máme 3 zásobníky, že? Jinak nic. Aby se měl vlastně fabry. Ještě se nemusíme léčit ani. Pozor. Tak jo. Teď. Sakra, já se zadívám někam jinam. Srovnám, tak jo. Není to úplně jednoduché tohle. Tohle. Ne. Nic, rychle pryč. Někam musíme jít, takže zachráníme Vortiganty. That Vortigan I met? He did give me a head crab eat. Oh, great! What did it taste like? Tell me how you feel. Russell. Jak kůře. I didn't eat it. Já jo. Of course you didn't. No, that's the right decision. Jakové, jak syrové kůře. Ne, že bych viděl, jak chutná syrové kůře, ale určitě takhle. Vypadá to. Jak to může chutnat? Vlastně tyhle ty potvory jsou, mají červenou krev, normální barvu z kůže, takže v podstatě jsou asi organismy založené na 7 principu jako lidi, nebo to, co žije na Zemi. Carbon-based life forms, nebo co? Sakra. Kde jsme byli? Takže v krvi mají železo, takový krámy. Proto je to červený, neblbost. Hemoglobin. Jo, vlastně železo, správně. Asi. Nebo ne, já nejsem asi tak chytrý, ale můžu přestírat. Sakra! A jo, protože budu muset restartovat. Tak jsem to restartoval, tu hru celou. Celou štěstí to něco, že mu pomůže. Tak pojď. A to je ono, to je ono. Pojď. Dobrý. To by bylo užitečné zjistit nějaký způsob, jak to zaručeně udržet v chodu. A zatím to nic zaručené není. Tak jo, nevím. Jdeme zachránit Vortiganty? Nebo co? Samozřejmě, že to nejde. Ach jo. Nebo taky ne. Klid. To bude dobrý, možná. Ne, nebude. Tak je, ještě 10 minut. Ať můžeme udělat jedno video, ty vole. Chce klid. To chce klid. Oh, that zombie has a shotgun. Oh. To vidíš? Znamená to, že si můžu vzít? Něco? Nebo, že to by na mě budou používat? Nějaká past. Je to Sam. No, co bude hodit, co se hraje? A to jsou náboje. Až další náboje.
A to tam 100% spadne. Nebo ne? On to drží? Tak vás? Tak sakra. Tak jo. Ještě 10 minut. Ještě 10 minut. Dobrý. Takže budeme muset jít dolů. Nebo se střelit. Což bude na nic. A jdeme dolů. A už jsme dlouho nikam neskočili. Musíme. Sakra. Stihnout všecko. A Frisbee. Ukaž. No, jakž takž. Dolů, jo, ale až potom. Ne? Prteli. Snížit jenom. Tak. Na to zase moc nepotřebuju. Na co to vůbec je? Proč? Jo, snížit trochu. Tak jo. Je to nějaký extra zase blbost? Vole. Zaseklý to je trochu. Možná to je normální? Pojď. Vole. Střelit? No, nevím. Nebo ze spodu? Nechci plýtvat. Z toho se musím vyndat. Takže možná bude stačit vyndat. Ne, to půjde, pojď. Aha. To je rychlý. Co to za grablo? Dobrý? Ne. Vole. Co to sakra? Ne. To nejde. To je pozdě. Asi. To nejde. Co? Co to je tam na hlavě? Ne? Tak jo. Pojď sem. Já úplně nechápu asi. Tady. Tak jo. Vložím to a hop tam. Tak jo. Jsem si mohl myslet. Alex tam chroustá něco. Pojď. Neblbnem. Načítání by taky mohlo být trošku rychlejší. No je. Tak jo, to bylo úplně na nic. Dělej to sem. Takže to mám teda. A mám. Tak jo. Jednu držet. Tak. Fuck off. Mám pro něj něco dát? Nebo co? Prdele! Proč to dává všecko, co... Jen ne to, co chci. Bitch! To je možná rok. Raději bojoval se zombie v reálném životě než tohle furt. Tak jo. Mám pár vteřin, jestli se spadne, tak co je. Jsem ho nějak podložit. Je to mám. Tak jo. Připravíme si tu pitomou tyč. Pojď. A pak budem točit. Až bude ve správném místě, jak tam strčím. Jdeme. Prdele! O to asi jde. Ne? Tak. Až takže na to, že to nejde. Proč to nejde, ty svině?
Teď to tam bylo. Nemusíš vážně. Proč? Tady to bylo. Pojď, kurva. Dej to tam. Ty vole. 5 minut. Dej mi 5 minut aspoň. To se musím tě. Dej to sem. Dej to sem. Psal jsem nějaký achievement. Nevím jaký. Ulož to. Chcípnu z toho. Dej to ulož, ty hajzle. To přijde by ty? Nevím, co. Co to? Na co to? Dobrý. Hrozný. Snížený na nulu. Na nejnižší všecko. Co se děje? To je utrpení. To je šílený. Pojďte mě zabít už. Můžu vás svůj dohled dodělat. Co je, vole? Tak jo. Tak pojď. Nechte mi dodělat aspoň ten souboj. Skvělý. Last 4 shells. Fucking. Dej mi pistoli, krtene. Jde. Kdy vás tam je? Pojď. Ach jo. Tak jo. S tím, že tady prohledám, uložím a pravděpodobně končíme. Možná, dost možná na pořád. Že to už nevím, v čem je problém. Jestli problém v kabelu nebo v něčem jiném. Teď mi
asi pětkrát spadl s tím VR, nebo co? Nejenom, že se přerušuje. Já nevím, jestli to je prostě mým počítačem. Nebo co? No, to se ale jasný. Brokovnice teda asi účinná, ale extrémně pomalá, nebo složitá na použití. Kam máme jít? Najednou to jede zas. Já fakt nevím. Sem asi máme jít. Tak jo, takže nejdřív sem. Nebo ne? Jsem se bral všechno, co je. Co se dá. A potom... bych si možná měl pořídit nový počítač. Nebo... nevím co. Že nikdy není úplně jasně vysvětlené, co je nejdůležitější pro funkční VR. Znamená, že moje grafická karta není úplně nejlepší asi. GTX 1660S nebo co? Asi to nestačí. Prkale, dělej. Tak kam mám jít? Ramky mám 16 GB, to asi taky není dost. A tady něco je. No dobrý. To asi musím soustředit. A počkej, já jsem plnou tvrdý. Jo. Tak se to používá. Takhle ne. Já můžu. Děli. Ježišmarja, proč? Je to sakra aktivovaný. Ne. Ale asi jo. Rychle. Je mi nějakou smysluplnou část, kde se dá uložit. Takže není problém v tohle hře, ale ve Steam VR asi. Tohle jde otevřít? Asi jenom ty žluté jde otevřít. Jo. Jo. Takže se podíváme sem, rychle, nezdružujeme se. A tady to asi nejde, tak jo, super. Dobře. Half-Life je známý tím, že je lineární, takže... vždycky je jenom jedna možnost, jak jít. Správně. Ne, teď by to určitě jelo půl hodiny v kuse. Jak to, proč to mám a na co to je? Proč? Třeba to na nic, fakt na něco je. Tak jo. Tady nic. Další skrýž Galangy. Tam už nejdem. Nebudem skákat. Dolů. Takže sem. Tady. Pojď se. Co bys hodil vědět, kolik mám těch polymerů. A myslím, že se jich nezvedl víc než 5 za poslední 2 díly. Tak jo. Stáváme se odsaď. Jsme trochu. Ale co je? Ty? O, skvělý, dík. A mě nějaká... sakra! To snad víc sežere než celá zombie. Tak jo. Myslím, že... a nech na to zapomenu, pojď. Je to sem. Nevím, jestli to budu ještě hrát, a asi bych mohl, ale... nevím, možná bych měl počkat. A nevím, jak se to nahrálo, a jestli to bude fungovat v pohodě. No to je jedno. To budem řešit až příště. Takže zatím díky za sledování. Neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář. A uvidíme se v dalším díle. Takže zatím, čau.